Jaromír Jágr. Spolu s Wayneem Gretzkym a Mariem Lemieux nejuznávanější hokejista na světě. Kudy vede cesta k úspěchu? Jak dokázal vystoupat na hokejový olymp? Všechno začalo tady, na kladenském zimním stadionu. Na ledě mnohonásobného mistra Československa, kde hráli takoví hráči jako Standa Bacílek, Jaroslav Jiřík, František Pospíšil nebo Milan Nový, padlo rozhodnutí, že bude Jaromír hrát lední hokej. Tak já jsem tady v tom žádný rozhodování nedělal, v tom této rozhodování udělali rodiče, kteří mě vzali na zimní stadion a to rozhodnutí asi padlo v tom, že Poli Kladno hokej hráli zrovna první ligu a fotbal hráli druhou, jo, takže z toho bylo takové usouzení, že ten hokej by měla být lepší kariéra než ten fotbal a od té doby vlastně jsem se dal na hokej. No tak nápad to byl táty pomalu ještě než se narodil, protože když se narodila dcera, tak jako každý chlap byl zklamaný, že to je jenom holka. A vlastně už tehdy si myslel, že by mohl hrát hokej, protože vlastně manžel hrát hokej a vlastně asi v 16 letech nějak přestal. Poprvé obul brusle, když mu byly 3 roky. O něco později už vrýval první stopy do ledu zdejšího stadionu. No tak asi v 5 letech zrovna tady v té hale začínal, protože byl mrňavej, ty kluci byli o 3 roky starší nebo o 2,5. Takže pomohl někdy brečel, tak chodila máma. Když jsem přišel na zimní stadion, tak táta tam měl toho kamaráda, toho trenéra a tak se fasovala výstroj. A já jsem prostě brečel, že nechci výstroj po někom. Jo. To je jediné, co si pamatuju. No, tatínek ho asi hecoval a maminka s ním jezdila na tréninky, co já si pamatuju. Pro ně to byla hra, takže všichni chtěli být první, řadili se do řady, třeba stříleli na bránu. A Jaromír, protože byl nejmenší, nejmladší, tak ty byli odstrkovaný, tak ty byli pořád vzadu. A on přišel a říká, oni mě předběhli. Přijel za tátou na trénink a on mu řekne, když jsi blbej a necháš se předběhnout, tak už s tebou nepůjdu. Tak jsem chodila jako s ním já. V 5 letech hrával s 8letými. Ve 4. třídě se výkonem vyrovnal o 4 roky starším spoluhráčům. Tak mysleli si, že bude obránce takhle podle velikosti, no ale on se naučil strašně rychle bruslit. Takže ještě nechodil do školy a hrál tady s klukama, který chodil do 3. třídy a nikdo nevěřil, že nechodí do školy. To bylo vlastně všechno v úmyslu, protože táta si myslel, že bude pro mě hodně lepší, když budu hrát se staršíma klukama a nebudu mít to místo té sestavě jistý a že budu muset pořád bojovat, aby jsem byl průměrný na tom týmu, než když budu hrát se stejně starýma a budu tam vynikat. Ve 4. třídě dost jako vynikal, no. Když byl starý jako tady ty kluci, tady ty páťáci, tak hrával za 8. třídu a byl nejlepší střelec v kraji v té soutěži, takže vynikal o 3 roky ve starší. Kde hledat tajemství této výkonnosti a schopností, které dovedly malého Jaromíra z kladenské přípravky až do nejprestižnější soutěže světa NHL? Zní to možná neuvěřitelně, ale základem všeho byly dřepy. Tak to byl tátový nápad a myslím si, že se to rozvěděl od nějakého trenéra, který mu poradil, aby děti, které vlastně nejsou do toho věku 15 let, aby cvičili, posilovali vlastní váhu těla. Asi pamatuju, že jsem začal 100, 200, 300 a pak jsem když prostě si to tělo na to navyklo, tak ani nebyl problém dělat 1000 dřepů denně pro mě. Tenkrát jsem mu slíbil, že mu koupím Rogersky mezi 2. a 3. třídou. A když udělal 100 kliků a 1000 dřepů najednou, takže sám začal cvičit, tak ty brusle dostal. Pamatuju si, že vlastně ještě nešel do 3. třídy, tak jezdil se Zdeňkem Šidlerem do Lovosy trénovat s mladším dorostem. Tam hrával Pivoňka, Šebek, tady ta parta, ty byli o 6 let starší ty kluci. No a porážel tam 3. pětku na rychlost. Kdybych tady ty věci nedělal, tak tady vůbec nejsem a já vím, jaká to je výhoda teďkon. Jo, i když třeba tak nebudu trénovat, tak pořád vím, že prostě ty nohy mám silnější než kdokoliv jiný. Zase na druhou stranu, já mám silný nohy, ale nemám je šikovný. Já třeba bych nemohl v životě hrát fotbal, protože jsem strašně nemohlý na to. Vlastně ten míč mi vůbec neposlouchá, ale každý sport s rukama, to mi docela jde.
Těžko se dá vysvětlit, prostě jsem dostal dar, že můžu dělat věci s rukama. Now Yager turned around, he's got York to go down. Yager wheeling deal, he's turning, looking, shooting, scoring! Jarmir Yager! Si pamatuju, že pořád jsem hrál pozemní hokej, když jsem byl malý. Pořád a hrál jsem ho každý večer, když jsem ho nehrál s klukama, tak jsem tam vodil na dvorku tátu. He looked for McIver, overskated it, here's Yager. With a burst of speed down the right wing against Dahlquist. Straka's pulled down. No fun with the cause, Yager still has the puck, fire, scores against Beaupré! V roce 1984, tedy ve 12 letech, začal Jaromír Jágr hrát první ligu mladšího dorostu. Ve třech sezónách tu sehrál 100 zápasů, vstřelil v nich 105 gólů, zaznamenal 78 asistencí. Za starší dorost odehrál v sezónách 1986 až 88 49 zápasů, vstřelil v nich 64 branek a přidal k nim 37 asistencí. K prvnímu zápasu v dresu prvoligového mužstva Poldi Kladno nastoupil v necelých 16 letech. 11. září 1989 nastoupil ke svému prvnímu utkání za reprezentační mužstvo Československa. Bylo to zároveň jeho první setkání s profesionálním hokejem NHL. Tak první setkání bylo asi zápas, když Calgary Flames vítězové Stanley Cupu přijeli na série do Evropy, kdy měli hrát s ruskými mančaftama a mezi tím se zastavili v Praze a hráli dvě střetnutí s českým nároďákem a já vím, že naše mladá pětka Rajchohlík, Jágr, trenér je povolal a to byl můj první vlastně zápas za nároďák i proti Kanaděnům. Od prvního momentu bylo vidět na celý té trojce, samozřejmě na Jaromírovi, taky, že prostě jsou to vycházející hvězdy našeho hokeje. Ta nominace určitě jich tam byla oprávněná, takže už z toho, že dali dokonce i nějakou branku, tak bylo vidět, že z nich rostou hlavně z Jaromíra veliký hokejista. Na mistrovství se to v Bernu, to byla další moje zkušenost s Američanama, s Kanaděnama. Tam už prostě byli velký hráči, jedni z nejlepších NHL a znova my jsme porazili 3-2. Zase jsem si dokázal, že jsem schopný proti ním hrát. The Pittsburgh Penguins select from Kladno, Czechoslovakia, Jaromír Jágr. Všechny dosavadní Jaromírovy kontakty s kanadskými profesionály vyvrcholily v polovině června 1990 ve Vancouveru, kde byl hned v prvním kole jako pátý v pořadí draftován klubem Pittsburgh Penguins. To všechno začalo tak, že scout z Philadelphia, evropský scout, byl přehlasovaný americkými scoutama a Philadelphia vzala Mike Richieho. Pak vlastně tahal Pittsburgh a mě měl rád docela ten trenér Bob Johnson, který se na mě jezdil dívat do Evropy, když jsem hrál a ten si přál, aby mě Pittsburgh draftoval a aby jsem hrál za jeho tým. Tak se to vlastně stalo. No tak ty skauti za ním jezdili, už když mu bylo těch 17, jsem do Kladna. Hlavně Hammerstein ze Švédska, ten ho chtěl do Philadelphie. Takže já jsem jako nechtěl, aby tam šel v těch 18. Tak jsme jeli na draft do Vancouveru, kdy ho vybral Pittsburgh. No a on tam hned podepsal smlouvu. Tak já jsem vůbec šťastný, že jsem na ten draft mohl jet a to bylo znovu, se dá říct, více mě dovolená s rodičem jet do Kanady zadarmo, jo, v 18 letech, co víc si můžu přát. Já jsem ani nevěděl, co to vlastně znamená ten draft a co se tam bude dít. Draft. Aukce největších hokejových talentů sezóny. Má svá přísná pravidla směřující k tomu, aby síly všech mužstev byly co možná nejvyrovnanější. Proto mají právo první volby ty nejslabší týmy. Draftem se těm nejtalentovanějším hokejistům otevírá brána NHL. Jaromírově vstupu do nejlepší soutěže světa však stály v cestě jiné překážky. Tady to vedení chtělo strašný peníze. Vůbec neznali jako systém v NHL, ani kolik se platí za hráče, tak si vymýšleli strašný sumy, 750 tisíc dolarů a takové věci. A on byl vlastně v Americe a čekal na to, jak se tady dohodnou. Takže přijel Petrik, generální manažer, přijel do Prahy, a kde byli zástupci tady klubu. A Petrik dost tvrdě tam jako na ně vyrukoval, že vlastně jsou všichni úkoly, že neznají vůbec světové ceny těch hráčů. V té době odcházel Bondra, Reichel, kde ty kluci do Ameriky, tak nakonec teda jsme se dohodli s Kladnem a podepsali to tam tu noc a Bondra nastupoval v Washingtonu. Short speech.
Problémy s mateřským klubem však nebyly jediné. Už během draftu se ukázal další, se kterým se musí utkat každý hokejista přicházející z Evropy. Neznalost angličtiny. Pro Jaromíra byl obzvlášť palčivý, protože přicházel z východní Evropy, kde se do roku 1989 preferoval poněkud jiný jazyk, ruština. Do svého odchodu za oceán odehrál Jaromír Jágr v dresu Poldi Kladno 90 prvoligových zápasů. Zaznamenal v nich 38 branek a 39 asistencí, to znamená celkem 77 bodů. Za reprezentaci nastoupil do té doby 18krát a vstřelil 6 branek. Na mistrovství světa 1990 v Bernu získal s týmem Československa bronzovou medaili. Pittsburgh. Podle učebnic město zaslíbené uhlí a oceli, jenže šachty a hutě odtud dávno zmizely, od roku 1967 je zcela zaslíbeno NHL. Civic Arena. Palác, ve kterém vystupovala řada týmů i osobností ze všech možných oblastí. Mimo jiné dvakrát i sám velký Elvis Presley. Do tohoto kotle měl vstoupit 18-letý Jaromír Jágr. Nejdřív ale musel potvrdit své předpoklady na tréninkovém kempu. Aktuální otázka zněla, zdali se vůbec do mužstva svých snů prosadí. Tak obavy jsem měl vždycky. Vždycky jsem měl strach o to, co dělám. V tom kempu to bylo to horší, že jsem nevěděl, co mě čeká. Všichni vyprávili hrozný věci o tom, jaká to je makačka, jak se tam dře. No a najednou jsem se o tom musel přesvědčit a můžu říct, že všichni měli pravdu a že tak, jak se trénoval v kempu, já jsem vůbec nebyl zvyklý trénovat na kladě. To byl asi ten největší problém se vyrovnat s tím trénováním a vlastně ty zápasy se hrály každý druhý den a někdy se hrály pořád, jo, třeba 4 zápasy za sebou a na to já jsem vůbec nebyl zvyklý z Čech. Já jsem hrál pořád, protože chtěli si vyzkoušet, co to se mnou udělá a jaký jsem kondici. Asi první, co si v souvislosti s Jaromírem pamatuji, byly tréninky v přípravném kempu. Byli jsme rozděleni do 4 mužstev a on hrál ve stejném výběru jako já. V jednom zápase zaznamenal 1 branku a 4 asistence a tehdy jsem říkal, pánové, tenhle kluk umí fakt hrát hokej. Od té doby se neustále zlepšoval a zlepšuje se dodnes. Ale ať umíš hrát hokej sebe líp, nad každým nováčkem a obzvlášť z Evropy se vznáší přízrak farmy. Se nepamatuji, že by mi někdo říkal, že mě pošle do farmy. Já jsem moc tolik nehrál, ale to, jak jsem hrál málo, tak jsem docela dával dost gólu, takže já jsem hrál úplně jiný styl než všichni. Já jsem byl schopný udržet ten puk a hrát u těch mantinelů. To vlastně bylo pro ně velký překvapení, že jsem schopný hrát u mantinelu a ne jako Evropani, který vlastně jsou technický hráči a k mantinelu vůbec nechodí. Jiným ožehavým momentem jsou vztahy mezi hráči. Jak se dívali sebevědomí a ambiciozní Kanaďané a Američani na mladého kluka z východní Evropy? Já když jsem sem přišel, neuměl jsem anglicky, to byl velký problém. Pak těm hráčům, kterýma jsem hrál, vlastně nebyli velice dobrý hráči, byli hráči, kteří byli ze 3., 4. liny a hráli úplně jiný styl než já. Snažili se nastřelovat puky pro hráče takovýchto kvalit, který vlastně jenom nastřelovali ty puky, jsem byl vlastně velká konkurence. Takže se ani se mnou moc nebavili a bylo takovýhle těžký. No. Já si myslím, že jediný, kdo mi pomáhal, byly ty hvězdy, které se nebáli o to, že bych jim mohl vzít místo. Asi nejvíc to byl Brent Rutier a Paul Coffey. Paul Coffey, dosud hrající legenda NHL, nejproduktivnější obránce její historie. Hráč slavného týmu Edmonton Oilers, se kterým získal 3x Stanley Cup. Po čtvrté zvedal tuto trofej nad hlavu právě v Pittsburghu. Už ani nevím, s čím měl největší problémy. Snad s jazykovou bariérou, ale jinak to byl velice talentovaný hokejista. S každým vycházel, vážnější problémy neměl. Vlastně největší potíže měl s rychlou jízdou v autě, ale jinak nic vážnější. Brian Trottier,
Střední útočník slavného útoku Trio Grande, Bossy Gilles Trottier. Čtyřikrát získal Stanley Cup s New York Islanders, dvakrát na konci kariéry s Pittsburgh Penguins. Dnes zde působí jako druhý asistent hlavního kouče. Největším Jaromírovým problémem byla komunikace. Zažil tu opravdu těžké chvíle, kdy jen stěží chápal, co se mu snažíme říct. Měli jsme problém vysvětlit mu, co po něm vlastně chceme, nerozuměl nám. Když se tímhle obdobím prokousal, nebylo to pro něj už tak hrozné. Nejvíc mu ale pomohl příchod Jiřího Hrdiny. Z ničeho nic tu měl někoho, o kom mohl říct, konečně mi tu někdo rozumí. Byl jsem tradován určitě i z tohohle toho důvodu, protože Jaromír byl draftován v prvním kole a od těchto hráčů se čeká, že by měli být hvězdami na těch svých týmech. Navíc Jaromír odešel do Ameriky vlastně v 18 letech, takže byl hodně mladý hráč, vlastně nemluvil jazyk. V té šatně se určitě necítil moc dobře, byl tam takový sám voják v poli. Takže určitě součástí toho mýho tradu bylo to, abych Jaromírovi pomohl, hlavně teda mimo led, protože na tom ledě samozřejmě moc pomoci nepotřeboval. To byla moje největší krize. Když se vůbec nedařilo a jednu chvíli jsem chtěl odjet si domů a vím, že jsem brečel do telefonu tátovi, že chci z domů, že už tady nechci hrát a v tu chvíli vlastně oni to poznali, oni to viděli a udělali ten trade, který mě nesmírně pomohl. Přišel jako hrdina, mohl jsem mluvit česky, hokej, vlastně jsme byli ze stejné země, tak jsme si rozuměli, začali jsme hrát spolu a najednou jako by se to o 360 stupňů obrátilo a najednou jsem začal dařit a vlastně hráli jsme spolu, vyhráli jsme Stanley Cup a od té doby vlastně to šlo nahoru. Number 68, Jaromír Jágr. Zní to jako pohádka, jak Jaromír ke štěstí přišel. Začal střílet branky a rozhodovat důležité zápasy. Ve své první sezóně v NHL odehrál Jaromír Jágr 80 zápasů, vstřelil 27 branek a zaznamenal 30 asistencí. 2. února 1991 proti Bostonu dosáhl svého prvního hat-triku. Byl jmenován do týmu nováčků All Rookie Team a vyhrál s mužstvem Pittsburgh Penguins bájný Stanley Cup. NHL. Nejlepší, nejprestižnější, ale také nejnáročnější hokejová soutěž na světě. Je to obrovská show, ve které se točí stovky milionů dolarů. Od října do června den co den se zaplňují 20-tisícové arény příznivci jednotlivých klubů. Hráči jsou pro ně polobozy, ti nejlepší jsou vynášení ještě výš. Mezi ně byl pasován i Jaromír Jágr. Jaké však bylo jeho seznámení s NHL? V čem pociťoval největší rozdíly mezi kanadsko-americkou a československou hokejovou ligou? Tak největší rozdíl asi v tom, že tady finále bylo hodně menší kluziště a že není tolik prostoru, ne všechno je hodně méně času než v naší lize. Uvědomil jsem si, že se mi změní role na mostu, že první roky, že určitě nebudu tím hráčem, jako jsem byl nakladně. Věděl jsem, že budu chodit jednou, dvakrát, třikrát, někdy až i čtyřikrát na let. Jo, takže všechno máme čas tady finál, než vlastně si uděláš takovýto jméno, než ti dají tu možnost se prosadit a než máš takovou záruku od nich. A jaké bylo postavení 18-letého nováčka mezi zkušenými hokejovými matadory? To já si myslím, že to je jeden z největších rozdílů, který je mezi NHL a naší ligou, mezi těma mazákama, mezi těma bažantama. Prostě Čecha, když je někdo mladý, tak prostě dokud nezíská nějaké zkušenosti nebo tam není deal, tak prostě nemá žádný nárok. Tady se to dělí podle výkonu. Tady, když dostanete nějaký respekt od těch hráčů, ukážete jim něco, dokážete, tak získáte jejich respekt. V Čechách dostanete respekt jedině, když se starší. Right.
Největší rozdíl mezi NHL a jakoukoliv jinou hokejovou soutěží je však její časové náročnosti. Během sezóny musí všechny týmy a jejich hráči sehrát 82 zápasů. Ti, co se nakonec probojují do finále Stanley Cupu, jich musí zvládnout dokonce více než stovku. Každý den polikají své pravidelné tréninkové dávky, najezdí a nalétají 10 000 mil po celé Severní Americe. To vše klade nesmírné fyzické i psychické nároky na organismus. Tomu všemu je přizpůsoben denní režim každého hráče. Tady se hrajou utkání od 7:30 a to je všechno daný protože lidi vlastně tady dělají do 5 do 6 hodin, takže aby chtěli to utkání v 7:30. Takže všechno je to posunutý, zápasy končí ve 12, takže si jdeš lehnout až ve 2 hodiny. Proto máme tréninky ve 12 hodin a ne v 9 hodin jako na Kladně ráno. A jsem zvyklý, že jak je tady posunutý, jak si chodím lehnout okolo 1 hodiny v noci. Stávám v 9 hodin ráno, jdu na trénink a po tréninku si jdu znovu lehnout. Jdem do práce. Trénink. Si myslím, že na každém záleží, jak je povahy. Jako, nezáleží na tom, kde jsi, ale jak chceš trénovat. Já jsem prostě takový povahy, že strašně rád trénuju, ale je to daný tím, že když chceš být lepší než ti ostatní, když chceš to mít velice jednoduchý během zápasu, tak o to více musíš vydat na tom tréninku. A když chceš být lepší než ostatní, tak bys měl být ve všem lepší než ty ostatní. Pak máš to velkou radost, protože si můžeš na tom ledě dělat, co chceš a prostě, když jsi lepší než ostatní, tak tam není nikdo, kdo by tě mohl zastavit. Tréninkem na ledě to však zdaleka nekončí. Po něm a často i po prohraném zápase, kdy není co oslavovat, čeká hráče posilovna, jakýsi očistec za všechny hříchy spáchané na hrací ploše. Dobrovolně, bez jakéhokoliv donucování. To všechno dalí tím, že je tady strašně velká konkurence a že každý hráč, který hraje hokej, je natolik chytrý, že si uvědomí, že kdyby tomu nedával tolik a nehrál tak dobře na ledě, tak se může taky stát, že tady příští rok nebude, nebo zrovna v tu dobu, kdy se mu nedaří, že tady nebude. Jo. Takže je to tady volnější, nechají ty hráči dělat, co chtějí, ale každý ten hráč vlastně tomu dává všechno, co může, protože ví, že takový peníze, jako udělá v hokeji, nikde jinde nenajde. A co únava, na kterou si tak často stěžují hráči v jiných soutěžích? Únava, to je všechno daný, jak se ti daří, jaký jsi v momentální formě, jak se daří týmu, jestli vyhráváš nebo prohráváš. Když vyhráváš, únava hodně menší, nic tě nebolí, vítězství všechno zahojí. Součástí tohoto nemilosrdného kolotoče je zázemí každého hráče. I to musí být přizpůsobeno zdrcujícímu rytmu NHL. U Jágrů se o všechno stará paní Jágrová, Jaromírova, jak ji on sám říká, máma nebo Anča. Já vařím pořád českou kuchyni, protože když jede ven na zápasy, tak se stravuje venku a vlastně americký jídla si dává venku. To mají všude. Takže když přijede domů, tak chce prostě českou kuchyni. A když mají volno 2-3 dny, tak můžu udělat knedlík, což miluje, svíčkovou zelí. A jinak jako, když mají než jeden den, tak můžou být brambory, rýže a to se pořád střídá. Paní Jágrová není jen kuchařka, ale taky sekretářka a archivářka. Tady píšu všechny zápasy. S kým hrál Pittsburgh, jestli vyhrál nebo prohrál, jak skoroval a kolik mají bodů celkem. A tohle přesně vedu Jaromírovi vždycky na pravý straně. Tohle je lístek, který dal 600 bodů, to bylo vlastně v sobotu 4. ledna 97. A potom teda nejenom, ale vlastně za rohem lednice, to vlastně ale nesmí vědět ani on, ale to už je spíš, že jsem starší a nepamatuju si. Když mě někdo zavolá, tak vlastně chci vědět, abych nemusela hledat kartičky. Tak vlastně tady mám sezonu, kolik odehrál zápasů, gólů, asistenců a celkem a vlastně každou sezonu zvlášť. A jak tráví špičkový hokejista svůj volný čas? Vždycky něco chytne a strávím mu to 3-4 měsíce, pak zase přijde něco jiného, takže se začínám starat o to něco jiného. Začal to kulečníkem, když jsem hrál pořád kulečník, pak jsem si koupil basketbalový koš, když jsem nic jiného nedělal, ani jsem nechtěl chodit na tréninky, jenom házet do košu. No a teďkon počítač, nejdřív to byl ten internet,
čtení novin v Čechách, všechny zprávy a teďkon jsou to hry. Možná, že někde tady se rodí superkoncentrace, se kterou dokáže deklasovat obrany všech soupeřů a především jejich brankářů. Ve své druhé sezóně v NHL vstřelil Jaromír Jágr 32 branek, zaznamenal 37 asistencí a dosáhl tak 69 bodů. Za vražení do rozhodčího Hogarta dostal zákaz startu v 10 utkáních. V play-off získal 24 bodů za 11 branek a 13 asistencí. Podruhé ve své krátké kariéře získal s mužstvem Penguins Stanleyův pohár. Pittsburgh Penguins, dvojnásobný vítěz Stanley Cupu. Co víc si mohl český kluk s hnidou z úklad napřát? Být v šatně s takovými hvězdami jako Paul Coffey nebo Brian Trottier? Hrát na ledě s hráči jako Joe Mullen, Kevin Stevens, Ron Francis a Mario Lemieux? Za dvě sezóny se jim přiblížil natolik, že ho odborníci, přestože nedosahoval tak ohromujících statistik jako v jeho věku Wayne Gretzky nebo Mario Lemieux, označili za vycházející superstar. A on nikdy nedal na svůj klub a své spoluhráče dopustit. Tak určitě jsou hráči, který vlastně si cením víc než ty druhý a je to možná daný tím, že s nima trávil hodně další čas než s tím jiným. Této jádro této klubu vlastně jsou 3-4 hráče, který vlastně za těch 7 let se nevyměnili a ostatní vlastně se pořád mění. Já si pamatuju, že když jsem sem přišel 90. a kouknu se na fotky z 90. roku a teď se kouknu na fotky z 97. nebo 96. tak jsme tady byli 3-4 hráči, který tady hráli. Vlastně dva se dá říct. A Ronnie Francis, který vlastně byl tradovaný v tom roce 1990. Ron Francis, naprosto výjimečná a všemu se vymykající osobnost NHL. Poprvé jsem ho viděl, když jsem byl tradován z Hartfordu do Pittsburghu v roce 1991. Už tehdy bylo jasné, že se jedná o výjimečný talent. A Jaromír se také během doby chopil příležitosti a naplnil to velké očekávání, které jej provázelo. Než začal hrát v NHL, byl Ron Francis přijat na Cornellovu univerzitu, jednu z nejprestižnějších ve Spojených státech. Nakonec v jeho životě zvítězil hokej. Rani Francis je spíš hráč, který je chytrý, velice inteligentní hráč, který bych řekl, že je jeden z mála hokejistů, který vlastně se může uživit biznesem, až skončí hokej. Myslím, že na jeho hře je spousta dobrých věcí. Nejvíc asi obdivuju jeho houževnatost a cílevědomost, s jakou se snaží být nejlepším hráčem. Navíc má dobrou práci s pukem, rychlost, sílu, prostě všechno. Je to zkrátka super hráč a v NHL bude super hvězdou ještě hodně dlouho. Hráčem, kterého Jaromír nejvíc obdivuje a vždy obdivoval, je jednoznačně Mario Lemieux. Vlastně můj největší vzor byl Mario a to byl vždycky můj sen si s ním někdy zahrát a toho jsem poprvé viděl v 85. v Praze na mistrovství světa. Božský Mario. Nejuznávanější hokejová hvězda současnosti. Dvojnásobný vítěz Stanleyova poháru, držitel mnoha individuálních trofejí. Uctívaný pro své schopnosti a úspěchy, litovaný pro svůj nepříliš šťastný osud, který ho zasáhl Hodgkinovou chorobou, rakovinou lymfatických uzlin. Jaromírův sen setkat se s Máriem se ovšem naplnil dřív, než očekával. První setkání bylo po draftu. Nám generální manažer nabídnul, aby jsme se jeli podívat do Pittsburghu, aby jsem si prohlídl Svikarinu, aby jsem si prohlídl to město. A mezi tím svolali všechny Čechy, kteří byli k dispozici tady v Pittsburghu a udělali jsme takový párty a chtěli, aby jsem si tam vybral rodinu, u který budu bydlet příští rok. A na to párty pozvali i některý hráče, který vlastně momentální chvíli byli v Pittsburghu a mezi nimi byli Mario Lemieux. Vzpomínám si, že jsem ho poprvé viděl na briefingu hned po draftu, ale co jsem mu tenkrát řekl, to už nevím. Možná, že si vzpomene on sám. Určitě jsem ho ale přivítal v našem týmu, protože jsem tušil, že se stane jeho nedílnou součástí a že nám pomůže vyhrát pohár. Určitě to říkal, ale jsem mu moc nerozuměl, protože jsem neměl ani slovo anglicky.
comes Jágr, shooting and scoring. He beats Richter on the far post and the Penguins lead 2-1. Mario je Jaromírův vzor. Má však i jiné vlastnosti superhvězdy NHL. Je náladový, uzavřený, nerad poskytuje rozhovory. Mario, myslím si, že málo kdo ví, jaký je člověk, protože je takový uzavřený. Ale zase, když se s ním bavíte a strávíte s ním více času než ty jiný, tak zjistíte, že je docela srandovní, že je s ním velká sranda. There he is, the king! Well, I think he's one of the best in the world. Jaromír je určitě jedním z nejlepších hráčů na světě. Navíc má vynikající tréninkovou i herní morálku. Je očividné, že ho hokej nesmírně baví. Jsem rád, že už tolik let hrajeme spolu. A hlavně letošní sezóna, kdy hrajeme v jedné řadě, je pro mě skvělým zážitkem. Jágr leads the National Hockey League in shots. He comes down the wing and floats and cuts. Shoots, he scores! And Jaromír Jágr has got 50 goals too. And the first guy to get in the hug is Mario Lemieux. What a night, a standing room only crowd. This is the National Hockey League, ladies and gentlemen. Jaromír Jágr. V sezóně 92-93 překonal Jaromír Jágr svůj rekord v počtu vstřelených branek, skóroval 34krát, i v počtu asistencí těch bylo rovných 60. Dosáhl tak dalšího osobního rekordu 94 bodů v soutěži produktivity. 23. února 1993 prodělal první vážnější zranění, vykloubení ramene, a chyběl ve třech následujících zápasech. Pittsburgh Penguins jsou pro Jaromíra Jágra klubem, s nímž spojuje všechny své úspěchy. Existují však i jiná mužstva a jiní hráči, kteří mu nejsou nakloněni a snaží se mu jeho hokejový osud co nejvíce znepříjemnit. Tak určitě jsou, jako na každém mužstvu jsou hráči, kteří jsou velice sympatický, kteří se s vámi bavím během zápasu, ale jsou hráči, kteří vlastně nic jiného nedělají, než vás provokují, píchají hokejkou a snaží se vás dostat vlastně na trestnou lavici nebo vás zranit. Jo. Ale zase na druhou stranu já to tomu rozumím, protože oni, to je jejich zaměstnání, tohleto, to je jejich práce, kdyby to nedělali, tak by na tom musu nebyli. Asi nejhorší prostředí zažívá Jaromír při utkáních ve Filadelfii, kde při každém jeho kontaktu s pukem většina diváků píská nebo bučí. To už je takový 4 roky, co na mě pískají v Filadelfii. To není kvůli těm dlouhým vlasům. Dřív, myslím, že v 70. letech to dělali na dva hráči, kteří hráli za Rangers, kteří měli strašně dlouhý vlasy a prostě pískají jako na holku. Já nevím, proč na něj pískají. Ani si nemyslím, že by to nějak zvlášť prožíval. S tím se setká každý vynikající hráč a on vynikající je. Fanoušci a faninky po něm šílí. Ale jeho to zřejmě moc nevzrušuje. Myslím, že je to skvělý hráč, je silný ve hře s holí. Je velice tvořivý, rychlý, je to prostě jeden z nejlepších hráčů v NHL, ne-li vůbec nejlepší. Většina fanoušků však Jaromíra obdivuje. Je to vidět na každém kroku. Na kartičkách, na dresech, na suvenýrech, někdy i po domácku vyrobených. Je zkrátka milován všemi generacemi bez ohledu na pohlaví, národnost nebo náboženské přesvědčení. Zbožňuju. Je největším přínosem pro náš klub od doby, kdy přišel Mario Lemieux. Těšíme se, že odehraje v Penguins ještě mnoho vynikajících sezón. Je to jeden z nejlepších hokejistů historie. Je to jeden z nejlepších hráčů, co tu kdy hráli. Ona je do něj ještě větší blázen než já. Myslím, že je výborný, i když mu to občas ujede. Rozhodně je jedním z mých oblíbenců. Je velice přátelský, popularita mu vůbec nestoupla do hlavy, je opravdu velmi milý. Je dobře, že hraje v Pittsburghu. Je energický, mladý, teď měl zrovna narozeniny, myslím, že předevčírem. Je přínosem pro město. Rád se na něj dívám a doufám, že to bude ještě déle než Mario. Love to watch him play and I hope he's here for a lot longer than Mario's going to be here. We think he's myslím, že je prostě báječný, každopádně. Strašně ho miluji. Je to zvláštní, lidé zbožňují toho, kdo vyniká nad ostatními, kdo byl obdařen výjimečnými schopnostmi a přitom mu nezávidí.
Projevy jejich přízně mají různé podoby. Od hysterických výkřiků až po automobilové značky. Inu v Americe je možné všechno. Popularita diváci, to prostě přijde s tím sportem. A kdybych ten sport nedělal, tak populární nebudu. A to je vlastně další taková odměna nebo taková ukázka toho, že snad něco dovedeš. Že proč ty lidi za tebou jdou. Že něco umíš, to, co oni prostě neumějí. Já jsem prostě hráč takový, který se snaží udělat pro ty lidi to nejlepší, aby z toho měli nějaký zážitek, když se na ten hokej vydají, když platí taky velký peníze za to, aby se tam vůbec dostali. Já jsem toho názoru, že prostě, když uspokojíš diváka, tak sám bys měl být spokojený. V sezóně 93-94 chyběl Jaromíru Jágrovi k dosažení bájné stovky v kanadském bodování jediný gól nebo asistence. Z 99 body se stal nejproduktivnějším hráčem Pittsburgh Penguins této sezóny. 16. listopadu 1993 dosáhl v utkání ve Filadelfii osobního rekordu 6 bodů v jednom utkání. Vstřelil jednu branku, ke které přidal 5 asistencí. O tom, jak moc je Jaromír Jágr populární, se mohl přesvědčit při oslavě svých 21. narozenin. Pro Američany je tento věk branou dospělosti, což v praxi znamená, že oslavenec může legálně začít konzumovat alkohol. V Jaromírově případě to však nebylo až tak aktuální, protože alkohol příliš nesnáší, ale pro jeho příznivce to byl dobrý důvod k napití. Pittsburgh Penguins pro mě udělal takový party, bylo to v klubu, kam já jsem chodil nejčastěji, když jsem tam vlastně chodit nesměl, ale chodil jsem tam přesto a pozvali tam všechny různý lidi a bylo to vlastně otevřené pro všechny lidi, takže tam bylo strašně lidé, takže bylo pěkný. Jaromír ovšem není oblíbený jen mezi řadovými fanoušky, ale i mezi významnými osobnostmi, jako jsou například bývalý prezident Ronald Reagan, rocková skupina Metallica nebo režisér Miloš Forman. Skluzi. Dělá mi problémy, pane Jágr, veliký problémy. Že když hraje Pittsburgh v New Yorku, víte, New York Rangers, Gretzky, Messier, Richter, že jo, tak já tam sedím a najednou se přistínu, já fandím Pittsburghu. Skoro dostanu do tlamy. Já si myslím, že on si získal Ameriku nejen svým uměním na ledě, nejen svým hokejovým uměním, ale také vlastně svou osobností. Každý tady vlastně se mnou souhlasí, že on je velmi charismatický a že je vlastně velkým ambasadorem pro hokej. Tady všichni říkají, že právě díky Jaromírovi se může zvýšit zájem o tento sport, že právě on se svojí tváří rockové hvězdy může přilákat do chozu i lidi, kteří normálně na hokej nechodí. Jaromírovo charisma, jak o něm mluvil novinář a publicista Jan Šmíd, je navíc umocněno jeho citem pro lidi, kteří nebyli obdarováni jako on. Na dobročinné akce pro tělesně i mentálně postižené přispívá částkami přesahujícími desítky tisíc dolarů. Tak já si vždycky říkám, že prostě to, že jsem měl takový štěstí, že jsem schopný vůbec ten hokej hrát, že jsem dostal ten dar, aby jsem ten hokej hrál, to musím nějak vracet nazpátek a měl bych to vracet tím lidem, kteří to štěstí neměli. Znamená to tedy, že Jaromír nezná cenu peněz? Že je mu jedno, kolik vydělává on i jeho spoluhráči? Peníze hrajou velkou roli. Si myslím, že se dá říct, že největší roli ve sportu. Není to jenom hokej, je to basketbal, je to v americkém fotbalu. A prostě já si myslím, že jsme se dostali, Pittsburgh se dostal do pozice, kdy si nemůže dovolit nedávat tím hráčem ty peníze, protože ty lidi se tak namažili toho vítězství a jsou zvyklí, že Pittsburgh se pokaždé dostane do playoff a má šanci vyhrát ten Stanley Cup. Kdyby najednou začal Pittsburgh prohrávat, ty lidi tam chodit nebudou. Takže ten majitel, když chce, aby ty lidi pořád chodili, tak musí platit hráčům peníze. Jak si tedy Jaromír Jágr cení sám sebe? Já jsem útočník, já jsem pravý křídlo a já se porovnávám tím, že kolik dávám gólů, kolik, jak,
jak dávám nahrávky a to je ty věci, prostě za to mi platí a to je vlastně takový moje měřítko vůči tým dalším hráčům. A jak si Jaromíra cení ostatní? Přišel jako velký talent, je čím dál silnější, a to jak v dolní části, tak v horní části těla. Na ledě je stále lepší, dává více branek a je tak stále větším a větším přínosem pro Penguins. MacIver to the near side to Nedved. 1-0 Buffalo to Yager. Look, shoot, scores! What a shot by Yager! He was a very quick student about North American. Jaromír se pojetí severoamerického hokeje učil velmi rychle. Jeho výhodou je, že umí hru i hráče dobře číst a bere to velmi odpovědně. Na druhou stranu je to mladý kluk, který se rád baví mimo led, dělá si srandičky z ostatních a oni zase z něj, kvůli jeho vlasům, reklamám a tak podobně. Nicméně hráči si ho velmi váží. Some question as to whether or not he'd actually play. Here's Yager around the net. Backhander, he scores. Yager steals the puck and rips it right by Bales, and the Penguins lead 2-0. Má velice silné nohy, má velice silné ruce a je to hráč, který dokáže přejít přes hráče v situaci jeden na jednoho a má periferní vidění a dokáže se opravdu rozhodnout v momentální situaci, jak ten problém, který se na ledě vyskytne, jak bude řešit. To je prostě kůň, jo. Fyzicky na tom prostě úžasně. Střelu má parádní, zápěstím rychlý prostě vypuštění toho puku. On ani moc golfový úder nepoužívá během svojí hry. Dneska má přehled ve hře, nahrávku, o tom ani nemluvím. Góla dá, tu umí obejde tři hráče, takže jako tam už není v té útoční fázi moc co zlepšovat. Když Jarda má puk, tak těch, já nevím, těch 15 nebo 16 tisíc diváků většinou vyloženě sleduje, jestli se něco stane, protože nejenom těch 16 tisíc diváků, ale i my, co sedíme na střídečce, protože hodněkrát překvapí i nás hráče, který už jsme toho viděli hodně. A kterých hokejových vlastností si na sobě cení on sám? Já si myslím, že měl tu výhodu, že mám to periferní vidění, že prostě jsem schopný vidět všechny ty moje spoluhráče v jednu dobu. Jo. Některý lidi vlastně nedostali ten dar od toho Boha, nedostali ten talent, aby byli schopni vidět vlastně všechny hráče. Prostě důležitý je vidět ty hráče předtím, než dostaneš ten puk, protože když dostaneš ten puk, tak ten hráč už na tebe jede. Ty všechno musíš vymyslet předtím, než dostaneš ten puk, aby si měl na všechno o hodně víc času. V sezóně 94-95 zkrácené stávkou hráčů o 3 měsíce odehrál Jaromír Jágr 48 zápasů. V nich dosáhl 70 bodů za 32 branek a 38 asistencí. Stal se tak nejproduktivnějším hráčem celé soutěže, za což získal jako první Evropan v historii NHL prestižní Art Ross Trophy. Byl nominován do prvního All-Stars týmu sezóny. Nejvíce ceněnou schopností Jaromíra Jágra je však umění vstřelit i v těch nejsložitějších situacích gól. Tak abych pravdu řekl, já jsem přišel do Ameriky a vůbec jsem neměl vystřelit. Jsem nebyl na to zvyklý, já jsem byl vždycky zvyklý u nás, že jsem dovez puk do branky a dával jsem góly z metru, ze 2 metrů. A najednou vlastně jsem přišel sem do Ameriky a tady byli oni lepší hráči a najednou jsem neměl tu možnost se tam dostat. Takže ta šance ta jiná nebyla, než se naučit dobře střílet. A já si pamatuju, že mě přidělali osobního trenéra na střelbu, který po tréninku se mnou zůstával někdy až hodinu a střílel se mnou celou dobu, dokud vlastně jsem už nemohl ani víc vystřelit. Jo. Tím pádem jsem se tak zlepšil, že prostě si myslím, že mám jednu nejlepší střel. A co si o Jaromírově střeleckém umění myslí samotní brankáři?
Umí se vynikajícím způsobem přemisťovat s pukem z jedné strany kluziště na druhou a má úžasně rychlé ruce. Když mu někdo vypíchne kotouč, dál o něj bojuje a při práci s pukem je velice trpělivý, což je pro brankáře vždycky nepříjemné. Každý golman má svoji slabinu a každý golman má něco, co mi těžký vlastně mu dát gól. A já vím, že třeba když pojedu na evropského brankáře, že budu střílet a nebudu se mu snažit udělat blafák, ale když pojedu na amerického, tak vždycky budu dělat blafák. Obdivuhodná je jeho pohyblivost, schopnost změny směru. Dostane vás kam chce a navíc skvěle střílí. Proto jsou s ním souboje jeden na jednoho velmi obtížné. He's extremely tough one-on-one. The armor Jager bursting in, breaks on, stopping, he's got him right there. Jarde, opravdu výjimečně asi proto, protože je ohromně rychlý bruslář. Kromě toho je velký a má obrovskou sílu, no, takže hráči ho nedokáží, já nevím, v rohu, když udělá kličku, nebo když se rozjede, tak je prakticky, ho nikdo neotlačí, no, to je jeho největší výhoda. No a pak samozřejmě, což je rozdíl mezi průměrný nebo dobrým hokejistou a tím vynikajícím, že ještě v těch rozhodujících chvíli, že si zachová klidnou hlavu, přehled a dokáže si stáhnout puk nebo ještě nahrát a někdo třeba spanikaří, ale to se Jardovi moc nestává, no, takže v tom je prostě tak vynikající. Za svou dosavadní kariéru v NHL nastřílel Jaromír Jágr včetně playoff více než 300 branek. Jsou mezi nimi góly, které byly důležitější než ty ostatní? To víš, že ty důležitý góly jsou a hlavně ty důležitý pary v playoff, kdy rozhodují nějaké utkání a nebo když rozhodují vlastně celý zápas. Nebo tu sérii toho zápasu, nebo když ještě dostanou do finále to playoff. A si pamatuju, že jeden takový jsem dal v New Jersey. Bylo to v overtimeu, v prodloužení. Po mojich 18 letech tam jsem si získal trochu respekt po tému gólu. Nejvíce ceněným gólem Jaromíra Jágra je však jeho solo obranou Chicago ve finálové sérii playoff v roce 92. Trying to work around Brent Sutter, does, comes in around another man, comes out of the slot, turns with a backhander, hey! Shouts and scores! Jaromír Jágr ties it for the Penguins! Oh, buck 'em, Dano! A great end of... Tak to bylo ve finále. To bylo vyrovnávací gól na 4-4. Já bych neřekl, že byl tak důležitý, ale o to byl hezčí, si myslím. About 600 people there. And he said, look at these fans, that's why I play the game, for these fans, and boy do they love him, and why not, with the individual play. Co prožívá hráč po takovéhle brance, to zůstane nám obyčejným smrtelníkům asi navždy utajen. Těžko se dá popsat. To je taková, bych řekl, to oslabování, nebo ty vzpomínky tady na to. To je taková odměna za to, za tu tvrdou práci, kterou musíš dělat, aby se sem dostal, aby si ten gól dal se k tréninku a ten pot a ta námaha, to kolo, ta posilovna, pak najednou to přijde a vlastně se to promění, ten krásný pocit, když dáš ten gól. Historickým gólem Jaromíra Jágra byl ten, který vstřelil 6. února 1996 proti Bostonu. Poprvé v životě tak dosáhl magické hranice 100 bodů. Sezóna 95-96 byla pro Jaromíra Jágra vůbec nejúspěšnější. Přestože nezískal žádnou individuální trofej, vstřelil 62 branek, zaznamenal 87 asistencí, takže dosáhl 149 bodů, což se v historii NHL podařilo pouze 5 hráčům. Stal se prvním českým hráčem, který v NHL dokázal vstřelit 50 a více branek v jedné sezóně. Trofeje, plakety, suvenýry od fanoušků, to je Jaromírova soukromá síň slávy. Jakého úspěchu si nejvíc cení on sám? Tak určitě každý cíl hokejisty je hrát nejlíp, co můžeš. Pak vlastně dostat se do Kanady, tomu můj cíl, ale předtím ještě bylo hrát za Kladno, hrát za nároďák. Pak když přijdeš sem do NHL, tak je cíl dostat se do základní pětky, dostat se do mužstva. No,
pokud se hrát co nejlíp a pokud se vyhrát Stanley Cup. Stanley Cup. Získat ho je snem každého hokejisty, který kdy vstoupil na led NHL. Ale i v tomto ohledu má Jaromír na tuto událost osobitou vzpomínku. Ten první Stanley Cup, to mě bylo 18 let a já ani dobře moc nepamatuju, jak jsem se tvářil, nebo co jsem si myslel, když jsem to vyhrál. Já jsem chtěl už jít co nejdřív domů, já jsem se ani neuvědomil, co jsem to vyhrál v té době, ale pamatuju si, že lidi byli blázní a v té době, když Pittsburgh v životě nic nevyhrál a najednou jsme začali vyhrávat, takže celé město žilo hokejem, ničím jiným. Málo který hráč měl tak oslnivý vstup do této soutěže. První dvě sezóny a hned dvě absolutní vítězství. Tady Stanley Cup byl o něco složitější, protože jsme do posledního týdne nebo do posledních dvou týdnů jsme nevěděli, jestli vůbec uděláme playoff. A v té době já jsem si uvědomoval, že to prostě nemusíme vyhrávat pořád a že bude vůbec složitý se do toho playoff dostat. No a nakonec jsme se do toho playoff dostali. Mně se velice dařilo a vlastně o to právě proto si cením toho druhého Stanley Cupu hodně víc, že jsem pomohl tomu mostu k tomu vítězství víc než v tom prvním. V roce 95 dosáhl zatím svého největšího individuálního úspěchu. Získal Arthur's Trophy, cenu pro nejproduktivnějšího hráče NHL. Arthur's Trophy jsem vyhrál v roce 94 a byl to jiný rok než roky předtím. Mario Lemieux onemocněl a byl strašný tlak na mě. A vlastně hodně těch odborníků a hráčů a vlastně všichni trenéři čekali na to, jak dovedu hrát, když Mario tam nebude. A já jsem měl to štěstí, že zrovna ten rok se mi povedl a nakonec jsem ještě vyhrál to kanadské porování. Also from the Pittsburgh Penguins, tied the lead in game-winning goals, number 68, Jaromír Jágr. Jakousi třešinkou na dortu byly nominace na All-Stars Game, kam je Jaromír zván pravidelně od roku 1992. Prostě All-Stars Game to není žádný zápas, to je takový divadlo okolo hokeje. Samí novináři, vlastně party samý, takže hokej to moc není. Takže já takovýhle věci nemám rád, i když jsem byl jsem hodně rád, když jsem tam byl poprvé, podruhý, a když jsem byl vyvolený s lidma. Úspěchů a ocenění dosáhl Jaromír Jágr hodně a řada expertů se shoduje, že po zásluze. A nebýt mýtu Wayna Gretzkého a Maria Lemieux, byl by doceněn daleko víc. Amerika je stát, kdy prostě když se snažíš, když třeš na sobě, když máš nějaký ten talent a když se snažíš dělat všechno naplno, tak se tě strašně odmění. A já si myslím, že mě se odměnil. V čem spočívá hodnota této odměny? Ve slávě? Ve výši konta? V komfortu? Čeho si váží ze všeho nejvíc? Komfort, já si myslím, že tady je lepší, ale zase nakladně tam jsou věci, které nemám. No, když jsem nakladně, tak tam je celá rodina pohromadě. Tam se hrám babička, táta, máma, jak jsem řekl, celá rodina, kamarády okolo. 5 minut autem, nemusíme jít vlastně jako tady pořád, jo. Všechno je strašně blízko, všechno je nauštěný pohromadě a to si myslím, že no, to je to lepší. Jaké je tedy srovnání mezi Velkou Amerikou a malou zemí v srdci Evropy? Jaký je rozdíl mezi Čechy a Američany? Těžko to je o těch věcech mluvit, jo. Každý člověk je úplně jiný, jo. Ale v průměru bych řekl, že Češi proti Američanům jsou chytřejší. Nevím, jak je to možný, myslím si, že jo. Možná těma školama. Další. Že Američani si myslím, že jsou businessmeni. Pořád. Ať si kamarád nebo nejsi kamarád, prostě se chovají tak, jako všechno to dělají kvůli tomu, aby vydělali peníze. To je asi ten největší rozdíl mezi Čechem a Američanem. A ještě jedna věc táhne Jaromíra domů. Český smysl pro humor.
Potvrdil to i svou účastí na jedné z prvních zábavných show televize Nova Český Bodyguard v Sušici, kde si spolu s Dominikem Haškem nezadali s takovými baviči, jako je Martin Dejdar, Ondra Vetchý, Dana Morávková a Jana Tomsová. Jaromíru Jágrovi je 25 let. Je tedy ve věku, kdy jeho hokejová kariéra stoupá k vrcholu. Ale právě v souvislosti s jeho nedávným zraněním se vkrádá otázka, jak dlouho může hrát. Jak dlouho vydrží obrovskou fyzickou i psychickou zátěž NHL. Jak dlouho budu hrát, to je ve hvězdách a všechno záleží na tom, jak se bude dařit. Budu mít štěstí a asi ten největší problém bude zdraví. A já nechci tady hrát, nebo nechci hrát hokej, když se mi přestane dařit. A když prostě nebudu moct tím divákům, nebo tomu divákům něco ukázat, nebo tomu mužstvu pomoct. Jo. A já třeba momentální chvíli se necítím dobře a nehraju tak, jak bych si představoval. A v téhle tý situaci prostě ten hokej není ani radost taková. Já chci hrát hokej jedině, když mě to bude bavit. And tonight's number one star, Jaromír Jágr! A jak vidí jeho budoucnost ti druzí? Doufejme, že bude v Penguins hodně dlouho a že se bude každý rok zlepšovat, protože je radost se na něj dívat. Pokud se bude dařit jemu, budou na tom dobře i Penguins. Budeme si ho chtít udržet co nejdéle. Hráči jako Mario Lemieux nebo Ron Francis jednou odejdou a Jaromír bude mít na svých bedrech daleko víc a to je dobře. Protože hraje tolik let s takovou jistotou, bude pro ostatní oporou a Jaromír je na to dobře připraven. Je mu teprve 25 let a já jsem přesvědčen, že pokud bude zdravý a vyřeší si své zranění s klenbou a střísly, tak bude stejně dobrý jako Wayne Gretzky nebo Mario. Má mnoho z nás obou, je rychlý, má sílu, tak na branku, techniku. Jak už jsem říkal, je a bude jedním z nejlepších. Jestli ne, vůbec nejlepší. Tady všichni v podstatě tvrdí, že už v tuto chvíli je nejlepším hokejistou NHL, bez ohledu na to, jak hraje Mario nebo ne, ale myslím si, že v podstatě tady tím bodem, až se dá Jaromír zdravotně do pořádku, mentálně posílen, začíná nová éra v NHL, myslím si, že éra Jaromíra Jágra. Hokejovou budoucnost má Jaromír Jágr podle mínění všech před sebou. Ale co bude pak? Tak tady na tom jsem se nezamýšlel ještě. Protože je mi 25 let. Když myslím pozitivně, tak doufám, že dalších 10 let ještě budu hrát hokej. A chtěl bych dělat něco, co jí dělal proto, že to mám rád. Něco, co mám z lásky a ne proto, abych se tím zabezpečil nebo vydělával peníze. Jaromír na Kladnu určitě nikdy nezapomene, ten se určitě vrátí. A já si myslím, že tady jednou, co si myslím já, že tady jednou povede nějaký malý kluk a že se bude věnovat malým dětem, třeba má děti strašně rád. Takový je tedy Jaromír Jágr. Jeden z nejlepších hokejistů světa. Je ale možné odhalit duši člověka v tak krátkém čase? Jaký doopravdy byl a je, bude moci říct jen on sám až na konci života. My teď můžeme zhodnotit jen pár důležitých momentů jeho hokejové kariéry a vyslechnout několik názorů těch, kteří ho poznali víc než my. Tady málo kdo ví vlastně, že je třeba samotář spíš, že prostě nechodí moc do restaurací, že spíš sedí doma, sedí u počítače, ale tohle má jako od malinka dost takový osamocaný. Mně furt připadá jako 18-letý kluk, pořád s randičky, tak jak jsem byl zvyklý, když jsme prostě spolu v Pittsburghu hráli. Vždycky nějaká sranda, vždycky nějaký vtípky na mě nebo já na něho máme, takže vždycky se dobře pobavíme. No, obyčejné, nic moc. Já si myslím, že ještě vlastně vůbec nepochopil vlastně, co dosáhnul. Jágr v hokejovém světě, to je jak Amadeus v hudbě.
That's the truth. And then identify him every time. Lead pass, Jagr behind the defense, shorthanded. Here he comes. Jagr of Pittsburgh moving in on the edge. Makes a move. He shoots and scores. Chance coming back shorthanded. You know, Tebow one on one shoots. Murray.